je neděle a jsme v ateliéru Michaela Bílka v Petrovicích, ateliéru, který už je delší dobu opuštěný, jeho autorem těch většiny uměleckých děl, které tady se nacházejí. A my si vybíráme vlastně a nakládáme věci tak, jak budeme potřebovat pro tu výstavní prezentaci u nás v Ústeckém muzeu. Je to práce, která samozřejmě je těžká a náročná ve smyslu tom, že ty věci nejenom skutečně jsou fyzicky těžké, ale zároveň jsou křehké. Křehké jako každé umění, které má teda ten smysl naplňovat představy, sny umělců a lidí, kteří pak to umění vnímají. No, profesionálně jsem sochařem, protože jsem to vyštudoval. Vlastně to dělám celý život. To je můj ateliér. Se stáli jsme spolu u jednoho stolu, ruku v ruce přežili jsme všechny revoluce. Tak tohle je náhrobek, který táta tenkrát sekal pro sebe a vlastně pro celou rodinu. V době, kdy jsme měli kočku, psa, všechny tyhle ty tvorové tady jsou zaznamenaný, včetně mě a mého bratra. Vlastně je tam vyobrazený jako ten rytíř, že jo, který chrání tu svoji rodinu, má kolem sebe obklopený tou láskou vlastně a vším tím, co má rád. A leží spokojeně po tom šťastném životě, který prožil. No, takže je takhle vyobrazený, táta chtěl, aby byl hodně veselý v každém případě, což se myslím zdařilo. No, nahoře je pes Buff, podle kterého jsme měli, byl Base, to je dnes randovní. No, v té spodní části je zase kočička Blecha. Dole, ta byla taky důležitá, hřeje tátovi nohy. No, a pod rukama nás objímá maminku, mě a brášku. No, mě tam udělal jako uličníka, jestli mě bylo tenkrát kolem 10 let, tak tam jsem takový ušák s vyplazeným jazykem. My jsme byli s tátou ve Francii, v Burgundsku, objížděli jsme tam ty gotické katedrály vlastně s náhrobkama těch francouzských šlechticů a tátu to tehdy velice zaujalo, takže si rozhodl, že náhroby vyrobí taky. A místo různých těch erbů rodových a takových těch znaků té majestátnosti těch šlechticů, tak tam udělal nás, celou vlastně rodinu, protože si myslím, že on, pro něj my jsme byli to nejdůležitější. Takže jsme tady vlastně všichni v tom věku, kdy to bylo, to mi bylo nějakých 16-17, se psem, s kočkou, no a samozřejmě jako ten venkovský šlechtic je bosý na tom náhrobku, takže vlastně vzniklo to tímhle způsobem. Existuje i verze z umělého kamene, kterou plánujeme teda, že by to byl i náš vlastně rodinný skutečný náhrobek. Takže se s ním tam třeba takhle sejdem, no. Děti vychovali vzdělání jim dali a pak zbyli jak na stromy polschnilý. Když teď třeba čistíme ty věci po tom tátovi, tak všude vlastně narážíme na tu jeho stopu, na tu jeho ruku. Jo? Ať už to jsou nějaké detaily, prostě drobnosti, kterých si člověk třeba předtím nevšiml. I když jsem ty sochy stěhoval hodněkrát na výstavy, tak jako člověk si všímá různýho rukopisu a překvapují ho pořád nový věci, vlastně, který na těch sochách objevuje a hlavně v nich potkává toho tátu. No. Takže to je asi hodně důležitý, že ta jeho duše vlastně je v nich zakletá, schovaná a vlastně může pořád zářit dál, i když tady táta není. Můžu to překlopit nebo zvednout? Aby ho možná překlopil. To je tak. Jak to na mě působí, no, vrací mě to do doby, kdy jsme tady takhle byli s tátou a takhle jsme to vozili. Já ten sem pohled je mi důvěrně známý a mám to zažitý, jo. Je to takový, vrací se mi ty vzpomínky a vrací se mi ty časy, kdy jsme to tady dělali takhle s tátou, že jo. Vždycky to tak bylo, vždycky přijelo auto, tam se to naskládalo, bylo to vždycky velmi napínavý, dobrodružný, ale hezký.
A pak jsem trénoval celou dobu, jak to dopadne, až dojedeme na místo, kde ta výstava bude. Až to odevřeme, tak jestli tam najdeme tohle, nebo úplně jinou změť. No a pak vždycky byla samotná instalace, kdy jsme ty sochy nějak rozmístili podle tátova plánu. On to vždycky velice, velice pečlivě připravoval, měl to vymyšlený, takže ty sochy mezi sebou komunikovaly, že on vždycky říkal to jako batlem a že ty věci spolu jako nějakým způsobem mluví, což je pravda. Takže pak se stavila ta výstava podle plánku, aby to bylo tak, jak on si představoval. A úplně poslední fáze byla taková, že pak táta mezi těma sochama chodil a vždycky volal, tady věc to potřebuji posunout o 3 cm takhle, teď je to dobrý, ne, dáme to opět zpátky. A to trvalo většinou úplně nejdýl v celý akci, jo, tohle to. No a pak už byla vernisáž a takový ty projevy, no jak to na těch vernisážích chodí, že jo, chlebíčky, víno a že to bylo hrozně hezký. Je to snad prokletí plodit z lásky děti, bát se o ně, starat se a zkomfortně tě. On vždycky tvrdil, že pro jeho věci ještě přišla ta správná doba, jo? Že musí přijít nějaký čas samozřejmě, aby ty lidi to, ty jeho věci nějakým způsobem poznali, pochopili a vzali se k srdci. Jo? Na těch výstavách to fungovalo úžasně, protože ty lidi kolem toho samozřejmě chodili, hladili si ty plešatý hlavičky s těma letama a podobně. Takže tam evidentně bylo vidět, že tam ta zpětná odezva je, že to prostě fungovalo. Ale já takhle do budoucnosti jsme nepřemýšleli. On táta vlastně, když odešel, tak ještě ani nebyl moc ve věku, kdy ho ty věci napadaly a pak to bylo strašně rychlý. Jsme opory společnosti v důchodu. Stojíme dlouhé fronty u hrobu. A v hlavě máme tatíčka Masaryka. Na srdci nám leží naše republika. Tak tohle je moje hvězdárna. Je to projekt Petra Kajla, umplumky profesora. Já když vstupuji do hvězdárny, tak dole mám připravený kožich. No, takže do toho vlezu. Na hlavě mám čepici. No a pak to musím vytržet, že jo, to je problém každého amatéra. Protože jsme opustili Ústí a ateliéry, tak nám kamarád Petr Kajl, architekt a spolužák, vymyslel přístavek v podobě dvou ateliérů a později i hvězdárny. A tady na tom přístavku měl nahoře Michal takovou chaloupku na kuřích nožkách a to byla první hvězdárna. Tady můžu rozsvítit aspoň vlastně to světýlko jedno. Tak tenhle dalekohled táta udělal vlastně celý sám. Je tady zrcadlo 4x40, je to systém Newton. Tátu vlastně to se vybudovat stálo spousta úsilí, spoustu práce, dřiny, všeho. A když to všechno vybudoval a bylo to tady, nový, nepoužitý, zářilo to novotou, tak přišel ten první noc, kdy to chtěl vyzkoušet samozřejmě. Zapnul dalekohled, roztáhl kopuly, chtěl exponovat a zjistil, že je problém, že tady je světelný smog, že naproti domu je lampa a ta lampa svítí a díky tomu, že svítí, tak on nic neuvidí. Pak se jedno krásného dne oblík, skočil do auta, odjel do Ústí, do města. A když přijel zpátky, tak z auta vytáhl vzduchovku, pušku a broky. A pak přišla další jasná noc, kdy se dalo pozorovat a fotit. No, táta si vlez do výkyže v prvním patře domů, nabil vzduchovku, zamířil, vystřelil, lampa zhasla a on se mohl dívat. No a pak přišla další noc, táta znova zaměřil, znova vystřelil a díval se. Takhle to fungovalo asi měsíc. A jednoho krásného jsem přišli páni tady z těch elektrických rozvodny nebo z těch elektrických závodů tehdejších a zazvonili u nás a říkali,
Pane Bílek, myslím, že to je nápad. Co by se vám tam udělali vypínač na tu lampu? Když je něco velice zajímavého, tak moje žena prostě se sem jde taky podívat. To jsou třeba komety, že jo? Pokud byly komety nebo nějaký zvláštní úkazy, tak to mi ukazoval a moc se mi to líbilo. V tomhle případě se jedná o prchovou mlhovinu M43, která je v Orionu. A je zajímavá i tím, že se v ní rodí vlastně stále nový hvězdy. Na hvězdy mě nebalil, balil mě na básně. Ty jsou někde už hodně, hodně schovaný a dávno jsem je nečetla, protože když jsme se vzali, tak básnění a Alenka, to jako nějak bylo zapomenutý. To tam nedali. Na básničky a pomáhal mi, já jsem tehdy měla malý ateliér v suterénu a pomáhal mi tam, i jsem měla ucpaný odpad a podobné věci, tak. Když vlády padaly, my děti hlídali na večer je do postýle ukládali. Svatba byla v roce 71, byla v Sobotce. Tenkrát jsme ji měli velmi chudou, měli jsme tam jenom svědky, jinak tam nebyl nikdo. Michal mi někde nakrad v noci kopretiny a ty tou cestou z Ústí do Sobotky zvadli, tak jsme je potom dali do chrámu a šli jsme koupit novou kytku a měli jenom bílý hledíky a říkali nám, a to máte na pohřeb? Je tak. To snad prokletí plodit z lásky děti, bát se o ně, starat se a skonformně ti. Michal byl dobrý tatínek. Dobrý tatínek, jenomže jsme naráželi na to, že on tady vlastně dobudovával tu chalupu. A já jsem ještě v té době bydlela asi 3 měsíce u maminky, takže když přijel špinavě a chtěl synáčka koupat, tak já jsem samozřejmě divné roušky a všechno, že a tak dále. No. Nebudu se šířit. Ne, byl dobrý. Přísnej, ostrej a já jsem to tlumila zase, protože jsem, no jak to chodí normálně, ochraňovala. No, vyhodil bych teďka klíčníka, posunul bych dál na stranu, ty můžeme tedy dát sem do toho prostoru. Jo. V tuhle chvíli, tam hodit nebudou. Tohle je nedokončená socha Michalova, na které pracoval i v době své nemoci. A je na ní dobře vidět, vlastně jak těžce postupoval s tím dřevem, jak lepil ty věci dohromady, protože se mu nezdály proporce třeba, tak tady je vidět, jak je uříznutá ta ruka, nebo ty prsty byly, potřebovali zkrátit. Pak je tady vidět, jak si vždycky zakresloval prostě křídama barevnýma, co by na té soše chtěl změnit. Nebo to dělal i tak, že si ji vyfotil a v tom zmenšeném měřítku prostě si kreslil do fotografií a dělal tam ty korekce další taky. No a tady ta levandule, to mu přinesla moje přítelkyně Eva Brodská na pohřeb, takže tady zůstala pořád, je tu se mnou. Tvář je samá vrázka, v kloubech už nám praská. A tam, kde jsi na začátku, byla láska. Je maturitní fotografie z turnovské školy a tohle je maturitní fotografie z Hořic. Tady Michal fungoval taky trochu jako filmový herec, i když jenom v komparzu v Údolí včel. Vždycky mě dojímala, tohle je socha, která se jmenuje Bosna.
A byla to Michalova reakce na, na situaci v Jugoslávii, kterou jsme nechápali, protože jsme tam jezdívali a připadalo nám, že to je svobodná, šťastná země a pak najednou tam byla taková hrůza. Takže je to vlastně takový opuštěný balíček, vztahující se ruka nikam. Hledali jsme domeček, bydlení, protože jsme bydleli v ateliéru v Ústí, ten patřil fondu, takže jsme tam nemohli sami nic vylepšit. Hledali jsme v Českém Středohoří, který já mám moc ráda. Nepodařilo se, až jsme nakonec skončili v Petrovicích. Tady je chaloupka, kterou jsme koupili za první Michalův honorář, což byla jeho i první jako zakázka, první školačka v Mostě. To není klíčník, to je hledač dveří, ještě k němu patří pejsek. A je to podoba pána, skutečná podoba člověka. Michal restauroval kdesi za nějakou vesničkou poblíž svatého Jana Nepomuckého a byl tam osamělý člověk, který měl jenom pejska. A na toho, ten pejsek mu byl nebetyčně věrný samozřejmě, ale ten člověk na něj byl prostě, vyžíval si na něm tu zlost a bezmoc a byl prostě zlej a nepříjemný i k ním. A takže Michal udělal hledače dveří a ten klíč je, že ten klíč sice má, ale nenalezá ty dveře. Vedle vlastní samostatné tvorby, kterou zodpovídal jenom sám sobě, tak Michal taky restauroval hlavně a bylo to hlavní zdroj jako finančních příjmů. Hrozně si tu práci považoval, obzvlášť zakázek třeba Mariánský sloup v Telči nebo Braunův morový sloup v Teplicích a vždycky měl posvátný pocit, že se dotýká prostě práce svých předchůdců. Uvědomoval si, jak je zpracovaný každý detail a myslím si, že to potom přenášel vlastně i do těch dřevěných soch. Jsme opory společnosti největší. Jsme zázemí, jsme živná půda, jsme bezpečí. To my jsme základní argument politiky. To my jsme základní pilíře republiky. Michal je sochař a studoval sochařinu a já jsem studovala sice sklo, ale pan profesor Libenský vedl nás k tomu, abychom měli vlastní tvorbu. Takže já jsem inklinovala ke grafice a vlastně potom, a protože jsem nebyla spokojená s tím, jak jsem cokoliv realizovala, že to vždycky nebylo tak, jak jsem si úplně představovala, tak jsem si říkala, že v té grafice nebo v malbě odpovídám sama sobě. Takže jsem prostě se věnovala potom tomu a sklu jenom v nějakém případě realizací do architektury. To byla zrovna, myslím, Goldoniáda, ten portrét Tomáše Tepra. Tak ho modeloval, dokonce mu potom dělal i do hospody u Kalicha Brečnajdra, ten tam sedí pořád. Najednou se mi stalo to, že jsem koukal právě na měsíc, tak jsem tam uviděl najednou, jak přelítalo hejno rejsu. Bylo v noci a než jsem si uvědomil vlastně o co jde, že jo, tak mi to připadalo jako takový malý zázrak. Nejúžasnější zážitek, úplně životní a nejnádhernější s ním, mám se zatmění slunce. Na to jsme speciálně letěli do Bulharska, myslím, že to bylo v roce 2000, nevím přesně už. A to skutečně byl zázrak, životní zázrak. Kdybych mohla, tak jako kdybych, kamkoliv bych letěla dneska znova na to. Když jsme s Michalem letěli na zatmění slunce do Bulharska, Michal sebou vlekl těžký dalekohled. Jeli jsme taxíkem na Balčík, vymyslel místo, kde bude opravdu to totální zatmění. Vystoupali jsme trnitou strání někam na takovou krásnou plošinku, kde byly ostružiny, nádhera. Michal si postavil dalekohled a chtěl si ho něčím podložit a podložil ho tímhle kamenem. Michalova poslední socha se jmenuje Svatá Anna z chrámu a je patronkou vdov.
No a snažil se na tom v době nemoci pracovat, dokonce i udělal návod pro kluky. Myslel si, že to aspoň v hrubých obrysech udělá a že dodělají polychromii, ale to už se nestalo. Člověk jakoby se díval na sebe od někud jinut, že jo? A vůbec na to lidské hemžení, že je to takový, neřekl bych, že by se díval ze zhora, na, jako, že by se mu zdáli být lidičci malí, protože naopak člověk ty lidi obdivuje, protože je to něco, co vlastně v tom vesmíru není. A tadyhle je poslední Michalova fotka, kdy jsme byli v Klokočských skalách, sbírali jsme houby a myslím, že se tam tak v duchu trochu loučil, to jsme tam byli opravdu naposledy. Velice se omlouvám, ale na to musím odpovědět tak, že si sem nechodím sednout, protože se věnuju velice moc zahrádce, protože jsme to s Michalem tady budovali a musím říct, že on mě k tomu moc nepustil, protože když jsme se poznali, tak nerozeznal pampelišku od sedmikrásky a pak se tak zdokonalil, že to prostě všechno uměl i latinsky. A já jsem měla takový ty užitkový záležitosti a kytičky, na to byl Michal. Tak já teď pečuju o ty kytičky. Užitkovou zahrádku jsem totálně zrušila, takže spíš chodím na tu zahrádku. A vždycky si říkám, a to jsme sázeli tenkrát a tak dál. A tady se někdy zastavím a zamyslím.